tam jako nepustí. Jo. Že tam je ochrana. Mm-hmm. Ale máš haličku. Jedno nebo druhý, že je plyn nebo elektrika. Koho? Helmu. Jakou helmu? Ty jo. Ty už máš helmu, jo? Já s tím, že tady se chytně drží hubu všichni. Já nemám helmičku, kde bych jí vzal. Ahoj. Ahoj. Hezký.